Tak dobrý večer, nebo podvečer. Asi teda zahájíme seanci. My jsme hodně dlouho zvažovali, jak bychom to vlastně tematizovali tady ten večer, a nakonec nás prostě napadl ten název komunikace s archetypy, což je poměrně široký název a vejde se pod něj hodně věcí a určitě i mě to taky napadlo, jestli by třeba nebylo vůbec lepší zahájit to rovnou nějakýma vašima otázkama, který by to jakoby zpřesnili, protože věřím tomu, že i každý si pod tím představuje trochu něco jiného. Pak jsem vlastně sledoval ten dnešní den, jak se to vyvíjelo. A skoro jsem měl pocit, jako kdyby ty archetypy ke mně fakt začaly nějak promlouvat. Jo. Bylo to velmi zvláštní, ale je to trochu nepřenosný, tak jako vždycky, že jo, v tomhle případě. Takže, a ani vás si nechci zatěžovat, jo. Jenom samozřejmě jsem chtěl poznamenat, že jeden z takových základních principů, který souvisí s komunikací s archetypy, je to, čemu Jung říká synchronicita. To je vlastně určitý druh souhry takzvaných náhod nebo okolností, který samozřejmě, pokud nejste paranoidní, to bych ještě chtěl zdůraznit, že já jsem jednou slyšel úžasný jako podání jednoho chlapíka, který propadl takovému přesvědčení, že je spasitel, že ten Ježíš Kristus, který se vrátil po druhý na tenhle svět, což je zvláštní, že těch lidí je poměrně dost, a ono to docela odpovídá, jo, v určitém smyslu tomu, jak to asi opravdu je, ale v tomhle případě to bylo tak, že on byl přesvědčený, že to je on je ten spasitel, a že i to, jak na něj štěkali psi, to prokazovalo. Tak tam bych jako chtěl říct, že tam bych byl na vážkách, jestli skutečně se jedná o komunikaci s archetypy, anebo o určitý typ posedlosti. Protože mezi tím asi se člověk taky musí naučit rozlišovat, že to toho prostě za nás nikdo neudělá, a rozhodně bych řekl, že jestliže my jako magnet začneme k sobě přitahovat sílu těch archetypů, tak ty archetypy zřejmě, oni jsou trošku jako ty malí děti, sami se nezastaví. Jo, sami se nezastaví, pokud to člověk jako tu posedlost nebo tu fascinaci vlastně sám nějakým způsobem neomezí, tak ty archetypy mu to neusnadňuje, a proto tolik lidí končí třeba v tom blázinci, že? Protože hold, kdo se nezastaví sám, tak ten potom je zastavený těma institucema, které jsou tady od toho. Takže když bychom se o tom chtěli bavit, nebo chtěli bychom o tom mluvit na té obecné úrovni, která by snad každému mohla k něčemu užitečnému být, tak primárně bych musel zdůraznit, že jsou nutné dva kroky. První krok je, musím odlišit já a archetyp. To je to, co prostě musím udělat. Protože jestliže to neudělám, tak budu identifikovaný a identický s tím archetypem. A jak to mám rozlišit? No, jak mám rozlišit jakoby sebe a spasitele? Jak mám rozlišit sebe a ďábla? No, jak mám rozlišit sebe a prostě nějakýho císaře? No, jak to má člověk udělat? Primárně teda musím vlastně, pokud sleduju, to je vlastně to, co mají tak geniálně rozpracované ty východní kultury, musím umět sledovat svoji mysl, tedy už se s ní neidentifikuju. Je to krok číslo jedna. Kdo ještě tento krok neudělal, tak vůbec nemůže vědět, o čem je řeč. No, nemůže to tušit, protože nějaký archetyp je pro něj koncept, zajímavá úvaha, taková pěkná myšlenka, prostě nějaký archetyp. Jestliže rozliším já a ten proud, který ve mně probíhá, indiáni mají k tomu hrozně hezký termín, oni tomu říkají vnitřní dialog, a je fajn, když si člověk povšimne, že v něm probíhá vnitřní dialog,
protože většina lidí, nebo já nevím, jestli většina lidí, třeba už se to mění, ale velmi často se děje to, že jsem účasten vnitřního dialogu, který vůbec nereflektuju. No, považuju ho vlastně za, dokonce si myslím, že to lidi považují i za intimní věc, ačkoliv to mají napsané na čele. No, ačkoliv to máme napsané na čele, tak si myslíme, že to je jako naše věc. Jako kdyby, pak se divíme, že jo, manžel zahne svojí manželce a vrátí se domů a manželka řekne, tak co se stalo? On si totiž myslel do té doby, že to je jeho věc. Nevěděl, že to má napsané na čele. Jelikož dokud se s tímhletím identifikuju, nerozliším sám sebe od tohoto proudu, který považuji za proud vědomý, nebo podvědomý, nebo nevědomý, teď to nechci úplně strukturovat, považuji to sám za sebe, protože xkrát jsem slyšel od lidí, že mi vyprávějí o sobě, oni mluví o stínu, ale mluví jako o sobě, říkají, já jsem takovej, tohle jsem já. No, nerozlišej to. A teprve, když jim řeknu, ale počkejte, nemáte dojem, že ve vás je něco méně cenného, co vás svádí k těmto úvahám nebo k těmto myšlenkám? Říkal mi jeden kolega, mě úplně fascinovalo, říkal, já jsem grafik, dělám grafiku pro takový časopis, já vlastně bydlím v té kanceláři, jo, mám takový kožich na tom křesle, jako, jsem si tak jako zasmradil. Tam jako tvořím grafiku pro ten časopis. Nedávno jsem byl na obědě se svojí kolegyní a mám jako ta temnota, víte, ta temnota, jako sleduju to, zabývám se tím, je to hustý. Sedím s ní u toho stolu a najednou jí říkám, hele, já mám chuť ti tu propisku zabodnout do ruky. Ona se jako vyděsila, že jo? Myslím, že měla úplně normální reakci. A řekla mu dost logickou větu, proč mi to říkáš? A on jí řekl, abych to nemusel udělat. To je okamžik, ve kterým se člověk teprve začíná připravovat na to, že se nebude identifikovat se svým stínem. Ještě neví, kde je on a kde je jeho stín. Ale už to trochu tuší. Kdyby byl plně identifikovaný se svým stínem, tak vezme tu tušku a zabodne ji do té ruky, že jo? Jako, bylo by to hrozný, od toho tady máme ty instituce, které pak tyhle ty věci řeší. Ale protože už začínal tušit, že je určitý rozdíl mezi ním, jeho vědomím, jeho já a jeho stínem, proto to řekl. A tím ten stín vlastně zbavil ty síly. Jo, proto to udělat nemusel. Takže já doufám, že je to trochu srozumitelný, že to, co člověk musí udělat, je odlišit já od proudu nevědomí, od proudu instinktu, jo, od proudu toho, co se jakoby děje samo. Jako by to byl nějaký program, jako by to bylo něco čistě přírodního, čistě instinktivního, čistě animálního, anebo čistě animózního. Tedy to je první moment, ve kterém se to já vynoří z tohoto proudu a začne vidět, že něco jiného jsem já a něco jiného je ten proud. A to je, myslím, první okamžik, ve kterém mohu vůbec začít komunikovat s archetypy, protože do té doby jsem byl pouze nesen tím proudem. Jo, do té doby vlastně mezi mnou a tím instinktem nebo tím archetypovým proudem vlastně nebyl vůbec žádný rozdíl. V tuto chvíli už to vidím. Zajímavý na tom je, a platí to téměř ve všech případech, že do té doby, než jsem to rozlišil, tak se mi zdálo, jako subjektu, že já jsem v absolutním pořádku a svět je nějak jako v nepořádku. Takže by se s tím mělo něco dělat. Přijmout nějaké opatření, změnit vládu nebo co já vím co. A dokonce si troufnu říct, a ve většina mých případů to potvrzuje, který mám jako terapeut možnost konzultovat, dokonce je to ještě tak, že zatímco já si připadám v pořádku, tak moje okolí trpí
jako tím, že já si připadám v pořádku, jestli je to srozumitelný. Jo? Jung má proto zajímavý termín, říká tomu vlastně, že nevědomě projikuji nejenom svůj stín, ale vše nevědomé do svého okolí. Když to řeknu hodně jako tvrdě, prostě můj soused je idiot. Je to idiot. Ve chvíli, kdy se odliším od toho proudu nevědomí, tak už mohu říct, a řekl bych, že je to poctivější, zdá se mi, že s mým sousedem možná není vše úplně v pořádku. To je ten rozdíl. Jo? Člověk trošku ubere plyn a hrozně zajímavý na tom je, to jsem pozoroval v mnoha případech, že subjektivně se člověku přitíží, jo? Subjektivně najednou, jak to říká moc hezky Jung, stažením projekcí zatěžujeme svoje svědomí. Jo? Svoje svědomí najednou zatížíme, takže subjektivně je nám hůř, ale ku podivu, objektivně je nám trochu líp. Já jsem xkrát, nebo možná těm druhým. Já jsem hrozně často zažil takový ty případy, kdy ke mně přijde člověk, který ho znám už delší dobu, že jo? A už trošku jako s ním mám nějakou zkušenost. A říkám tomu člověku, vy jste dneska nějaký takový klidnější. Jsem úplně v prdeli. Řekne ten člověk. Mám nejhorší depresi ve svým životě. To je zajímavý, jako. Najednou jste takový příjemnej. To je vlastně to, čemu bychom mohli říct, teda jak říkám technicky, Jung tomu říká stažení projekcí. Jo? Jako člověk stahne ty projekce, to znamená, že už jako, jak říkám, zatěžuje to svědomí svoje, on si to řeší v tom, jak říkal Ježíš, že krb svého života, svého srdce, čistí si ten krb toho svého srdce, tam si to jako rovná, samozřejmě vidí a cítí a vnímá ten dluh, do kterého se mezi tím dostal, ale už tím nezatěžuje to okolí, jo? Už tím vlastně nezatěžuje ty druhý. Takže to je první krok, teda číslo jedna, jo? Abychom vůbec mohli komunikovat s archetypy. Ještě bych chtěl zdůraznit, že to nebývají archetypy, co se objeví jako první na obrazovce toho, té pozornosti, jo? Toho, co se vlastně v tu chvíli vynoří. Bývá to zvláštní směs, protože duše není lineární, duše se nechová tak jako za první, za druhý, za třetí, jako si to neočkrtává. Většinou se tam objevuje komplexová vrstva, to znamená to, co se týká osobního nevědomí, to ještě nejsou archetypy, to jsou v podstatě určitý typy komplexů, něčeho, co jsme si nazbírali za svůj osobní nevědomý život, co jsme takzvaně strčili do sklepa. Možná jsme si nejdřív říkali, tohle začnu řešit až později. Dneska jsem to zrovna řešil s jednou klientkou. Říkala, já jsem vlastně, asi tak, byly mi tak asi tři, no, a říkala jsem si, že jestli jako se neoddělím včas od té matky, tak prostě asi umřu. Což bylo skvělý. Ve třech letech neobyčejně funkční postoj. Ale ve 40 už ne, když se sama stane matkou. No, to je právě ten problém, takhle se chová ten komplex. On klidně spí 30-35 let, do té doby, než se ta žena sama stane matkou, a ve chvíli, se sama stane matkou, tak vlastně její komplex říká, seš matka, nebo kdo seš? Ničíš svoji existenci svého dítěte? Samozřejmě, že mozek si to přeloží asi takhle. Pozor, teď neseš zodpovědnost za jiný život. Jo, ale protože ona sama se někde v těch třech letech zařekla, že prostě ona se odděluje od matky, tak to vlastně znamená, já a matka, to nejde dohromady. A teď najednou je matka, jestli si dobře rozumíme. Jo, člověk je najednou v obrovském rozporu sám se sebou. Ale ten rozpor sice může vědomě jakoby se pokoušet si pojmenovat, bohužel naše vědomí je postavené tak, že je to trochu jako buď a nebo. Takže dobře, ano, já budu teda zodpovědná za svoje dítě, ale tím pádem jsem v hajzlu, protože nemůžu udělat všechno pro to, aby to dítě, jako, abych si byla jistá, že bude žít šťastný život.
nebo teda nebudu matka, to asi ne, že jo, to moje já nepřijme, protože to potom nezapadám do obrazu matky. A tak je člověk v rozporu sám se sebou, tomu se říká neuróza. A tohle vlastně dělají naše komplexy. To ještě nejsou archetypy. Jo? Tedy v momentě, kdy začínám, jak říká že jo, východní mudrc, pozorovat svoji mysl, pozorovat ten proud svojí mysli, tak musím počítat s tím, že se tam nejprve objeví něco, čemu Jung říká inflace. Je to velmi nepříjemný stav, ve kterém jakoby vyhřezne vše, co dosud bylo skryto. Je to trochu podobné, jako kdyby se vám, vám se teďka stalo. My jsme asi před rokem zapojili doma čističku, protože ta čistička byla zapojená diletantsky. Tak ona nefungovala jako čistička, ale jako septik. Že se tam hromadili ty hovna. A zhruba asi před třeba měsícem mi řekla intuice, hele, tady něco není v pořádku. Tak jsem zavolal odborníka. Odborník přišel a říkal, počítejte s tím, že to teď nějakou dobu bude smrdět. Protože do téhle doby to nečistilo. Jo, jenom se tam hromadily prostě ty věci. Teď to začne čistit, teď to začne pracovat a tak to bude smrdět. A je to pravda, řekl to přesně. Jo. Smrdí to prostě. A zhruba to samé se stane v okamžiku, kdy se vlastně vyvalí to, co dosud bylo jakoby skryto. Jo. Nebo to bylo přelakováno, bylo to nějak zakryto, bylo to nějak maskováno, bylo to nějak vysvětleno. Jo. Bylo to nějakým způsobem jakoby v úvozovkách kultivováno. Nejlepší je, když ještě řeknu jenom jako, že jsou ty případy, že místo toho, aby se někdo věnoval opravdu i vnitřní práci, tak například se začne věnovat józe. Yoga je skvělá věc. Nic proti józe nemůžu říct jediný slovo. Problém je jenom v tom, že ji nevymysleli Češi a vytvořili duch východu. Do lidí, kteří vlastně nemají žádný individuální život, oni nemají žádný osobní život a proto si sednou chvilku jako do lotosu a rovnou jsou někde v samádhi. Zatímco právě ten člověk, který v Evropě si sedne do toho lotosu, tak buď v lepším případě se nestane vůbec nic, v horším případě začne čistička pracovat. Takže Jung tomuhle říká inflace. No, je to moment, ve kterým vše, co bylo dosud jakoby skryto, se vyvalí a převalí se to přes vědomí tohoto člověka. Jakoby ho to vlastně zaplaví, v podstatě ho to přemůže. Najednou přijde od terapeuta a všechno pochopil. To jsou asi ty nejhorší případy, jo? Protože manžel se začne vysvětlovat jako manželku. Jako jí, jo? Jako... On to ví líp samozřejmě než ona. Protože překroutil všechno, co mu ten terapeut řekl. Ale jestli tím o to jistější, moč víc to překroutil, o to víc jestli tím jistý. Takže to navalí na tu manželku, nebo obráceně, to je celkem není úplně podstatný. Podstatný je to, že tady tenhle ten zvláštní stav, který je opravdu ve všem připomíná inflaci, když se vlastně nad tím zamyslíte, tak možná si všimnete stejně jako já, že pod určitou silou inflace tady žijeme už poměrně dost dlouho. Že inflace se netýká jenom peněz, ale týká se vlastně i ducha. Jo, týká se všeho, vlastně, co zaplavilo náš svět. Je to inflační. Jo, je to ten stejný projev. Je to ten projev, který vlastně jakoby to, co nebylo vědomé, dosáhlo určitýho stupně a valí se to prostě do našeho prostoru. Mě vždycky baví dneska se třeba jít podívat do knihkupectví, protože dřív jsem to tam měl docela rád a dneska už se jenom koukám, jako kolik titulů na stejný téma od různých autorů, ale jako přes kopírák vlastně existuje. Jo? Myslím, že channelovat se Siriem je přesným projevem inflace. Neříkám, že každý, kdo channeluje se Siriem, musí podléhat inflaci, ale většinou to tak je. Jo? Protože aniž by tušil, tak vlastně jeho nevědomí se valí a jelikož on to vůbec nějak nespracovává, nechává to jenom prostě plynout, tak to podle toho taky vypadá. Myslím si, že takhle, proto se mi líbí, že v té televizi jsou ty kanály. Že se tam dobře říká, jsou to kanály prostě.
teče to tam 24 hodin denně, když jsme byli malí, už to ještě občas jako to neběželo, že jo. Nejdřív byl jenom první program, ještě byl ten, ještě se to vysílalo jako příjmy přenosu, i ty přestávky byly v příjmy přenosu. Dneska se to pomaličku mění, jo? Ten proces, protože je vlastně nereflektovaný, tak probíhá, graduje a je čím dál drsnější. Totéž se, jak říkám, děje i v těch iniciačních fázích, kdy člověk začíná komunikovat se svým nevědomím. Nejprve se přes něj převalí jakási nestrukturovaná, nesourodá masa komplexů, ve kterých určitě jsou i nějaký archetypy a člověk je tím spíš unášen, než že by nad tím měl nějaký nadhled, než že by to mohl nějakým způsobem vůbec zkoumat. Když vydrží, jo, když to ustojí a nezačne to znovu hned zase projikovat, jo, tak je dost možný, mimochodem, já nevím, jestli se někdo tady zabýváte čínskou knihu I Ching, ale ona má proto nádherný obraz. Teď si přesně nepamatuju, jaký je to číslo, ale jmenuje se Převaha velkého. Je to přesně obraz, který tohle vystihuje. Oni říkají, že to je vlastně jako kdyby trám, který na svých koncích je příliš tenký, ale vlastní vahou se prohýbá. Jo? Proto nemůže unést tu střechu. To je převaha velkého. A říkají, že tato situace není trvale udržitelná a musí se změnit. No, musí se změnit tím, že ta energie prostě propluje, anebo tím, že člověk zpevní ten postoj. To znamená, že se upevní v tom já, v uvozovkách, a v tom, co není já. Jo? Takže zase postoupí dál v tom rozlišení. Pak, jak říkám, potom může vlastně rozlišit ten archetyp a ten komplex. Přemýšlel jsem o tom, jestli by stálo za to uvést nějaký příklad, aby to bylo zřejmý, jo? Protože, jak jsem řekl, komplex je výsledkem individuální historie, zatímco archetyp je výsledkem všelidský historie. To je obrovský rozdíl. No? I jako subjektivně je to obrovský rozdíl. A myslím si, že bude dobrý uvést nějaký příklad, jo? na kterým si to můžeme vlastně jakoby znázornit. Jednou jsem mluvil s jednou dívkou, nebo ona už to byla paní, pomaličku. Měla všechny možné symptomy, které naznačovaly jako na schizofrenii, ale furt mi to bylo divný. Říkal jsem si to jako... Nezdálo se mi to, že by to prostě byla schizofrenie. Ale bylo jasný, že se tam děje něco hustýho. A ona vlastně propadala anorexii, vůbec nejedla, měla obrovský výlevy agresivity a hysterie. Bylo to prostě takový zvláštní jako poměrně hodně komplikovaný obraz. A samozřejmě, že to strašlivým způsobem přenášela, jo? I na mě, protože holcem se tam namanul jako terapeut. A nějakou dobu jsem to jako snášel, myslel jsem si, že se to třeba uvolní, a ono se to spíš zhoršovalo, tak jsem si říkal, aha, takže tady bude trochu potřeba zatlačit. A říkám jí, hele, kdy to vlastně začalo, tady to? Teď ona najednou přišla s tím, že to začalo, když se jí narodila mladší sestra, do té doby měla pozornost rodičů, klasika, že jo? Do toho se narodila mladší sestra, pozornost se obracela k mladší sestře, pro ní to byla konkurence, nevěděla, jak na sebe strhnout tu pozornost, a tak začala dělat scény. No, je to, co říkají třeba indiáni v Peru, my se tomu nemůžeme ani přiblížit, že není špatný třeba počkat 6 let, než přivedete na své první dítě, prostě proto, protože už se v tom dítěti jako uzraje určitý druh vývoje, pak už je schopný vnímat i jinou lidskou bytost, která se tam tím pádem narodí, a je to takový jako organický. Jo? Většina z nás je frustrovaná v tomhle smyslu, buď jsme byli ty starší, kterým ten mladší vzal ten prostor trochu moc brzo, anebo jsme byli ty mladší, kteří jsou vetřelci do prostoru toho, kdo už to tam má nějak ošefovaný, takže víceméně prostě každý z nás bude tímto způsobem nějak zasažen. I jí se to nevyhnulo. Začala dělat scény, aby na sebe upozornila, aby strhla pozornost svých rodičů, taky na svou osobu. Rodiče v těch 70. letech prostě geniální řešení, podpoření literaturou. Netrpte tohle těm starším. Nejlepší je třeba studená sprcha. Jo, takže vzali
malou, která nějak křičela, strčili jí do té studené sprchy, ona se teda jako sklidnila. Pak to završili tím, že jí strčili do jejího pokoje a řekli jí, můžeš s náma zase komunikovat, ale až budeš normální. To jako úžasný, že jo, jo? Protože víte co, já jsem občas o tom přemýšlel a říkal jsem si, že fakt, že občas mám v té terapii i nějaký katolíky a oni říkají, že jejich jako základní pocit je, my jsme to taky zažili, v těch katolíků to bylo ale hustší, že to malé dítě opravdu musí držet hubu a krok, protože cti otce svého a matku svou. To je prostě přikázání, dokonce od Boha je to přikázání. Tam není o tom, jako, aby rodiče ctili svoje děti. To ne. Děti musí ctít svoje rodiče. Můj otec, který je z Moravy, vykal svým rodičům až do jejich smrti. Prostě je vykal, jo? Protože cti otce svého a matku svou. Takže nějaký dítě, že by jako něco mohlo si jako myslet nebo dokonce jako cítit, to rozhodně ne. Takže zhruba takhle, jo? Takže nějaký rodič, že by se podíval na tuhle větu z pohledu toho dítěte, přijď za náma, buď až se uklidníš, tak je výborný, anebo až budeš normální, to ještě lepší, že jo? Že tam aspoň není to kritérium, jako, co to je být normální a co to je nebýt normální, že jo? Takže dítě tam prostě sedí v tom pokoji, je takhle osprchovaný tou studenou vodou. A já jsem jí říkal, jak si to řešila. A ona řekla, no já jsem šla a omluvila jsem se. Mě to velmi zaujalo, protože se mi zdálo, že tam něco chybí. Že v tom příběhu něco chybí, protože když vás jako strčej, to vás osprchujou, tam vás strčej, řeknou vám, přijď až budeš normální, zavřou dveře a vy za něma jdete a omluvíte se. Neznám jediný dítě, který by to takhle udělalo. Mezi tím musí probíhat nějaký proces, ve kterým to dítě bojuje s tím, co právě zažilo. Jo, to není, to jako když vám dá jenom facku a rovnou, já vždycky říkám, to jsou jako ty reklamy, že jo. S někým si povídáte, on vám dá jenom na facku a potom si povídáte dál. Jo. Mě to vždycky chvíli trvá, než se z toho zpamatuju. Myslel jsem si, že i tomu dítěti to musí chvíli trvat. Tak jsem si ji na to zeptal a říkal jsem jí, hele, dobře, ty jsi šla, omluvila jsi se, ale co jsi prožívala mezi tím, v tom mezičase? Ona se nad tím zamyslela a řekla, chtěla jsem umřít. A já jsem vlastně nedořekl. Neřekl jsem, že předtím ona přišla s tím, že vlastně přesně v momentě, teď, když měla tyhle ty problémy, jo, ty hystericko, nějaký zvláštní, anorekticko, psychotický, že má pocit, že když se uvolní, tak umře. To byla její základní bazální úzkost, která ji pronásledovala vlastně. A teď mi řekla, že když tam seděla v tom pokoji a vyrovnávala se s tím traumatem, tak chtěla umřít. Proč? Klasický dětská fantazie, už od Toma Sawyera to známe. Budu se dívat, jak moji rodiče pláčou nad mojí rakví, protože teprve tehdy si uvědomí, koho ztratili. Co jim chybí. Je to klasická dětská fantazie. Jo? Je to podobné, jak když člověk uvažuje o sebevraždě. Každý dítě tím aspoň v náznaku muselo projít, protože všichni jsme zažili nějaký frustrace. Takže takhle to řešila ona. Chtěla jsem umřít. A pak jsem šla a omluvila jsem se. To znamená, že vlastně už v ní vznikal komplex a ten komplex měl toto jádro. Když se uvolním, to znamená, když se chovám přirozeně, to znamená, když křičím a mlátím věcma, aby si mě rodiče všimli, tak mě zavřou do pokoje, tam si přeju, abych umřela a potom jdu a omluvím se jim, jo. To je doprava, doleva, nahoru, dolů a prásk, jo. Takhle vznikají komplexy. Jung to říká moc hezky, říká, je to z důvodu zdánlivé nepřijatelnosti lidského údělu v jeho celku. Pravda je, že to opravdu nelze chtít po tříletém dítěti. Opravdu ne. To je trochu moc. Takže proto vznikají ty komplexy, jo? Proto to dítě vlastně vytrhne, pak to s ním nějak žije, většinou to nějak socializuje, nebo si to nějak vysvětlí, nějak to jakoby přikraje a zalakuje a ono to vždycky vystrčí lůžky, nebo ho to nějak jako od někud to vystartuje a třeba v tomto případě, to byla moje domněnka, ten komplex dosáhl stavu, ve kterém měl být integrován, to znamená měl být uviděn, měl být akceptován, nějakým způsobem přijat zpět a tím posílit vědomí té ženy. Skutečně v tomhle případě se to dokonce i podařilo, jo, což je fajn.
To je teda komplex. Jo? To je něco z toho, co vystoupí. Ale my jsme dneska se sešli, abychom ukázali, jaká je komunikace s archetypy. Já jsem chtěl zdůraznit, že jedno od druhého lze rozhodně odlišit, ale zároveň neoddělit. Jo, je to neoddělitelný, jedna síla s tou druhou nějakým způsobem souvisí. Výhodný je jenom to, že ten komplex nemá takovou moc. A teď bych chtěl uvést příklad, který se pro mě týká komunikace s archetypy, protože my dneska nemůžeme vůbec, kromě obecných otázek, se jakoby bavit o všech archetypech, protože jich je obrovské množství a na každou tu skupinu těch archetypů je možno pohlížet určitým úhlem pohledu. Je úplně něco jiného, když se díváte na archetypy třeba typu čísla 1, 2, 3 až 10 nebo 13 a tak dál. To je každá ta číslice je vlastně archetyp, jo? A je možný ji studovat celý život. Stejně tak je možný studovat ty iniciační archetypy, o kterých jsme tady mluvili. To znamená stín, personu, animu, anima, jo? Potom nějaký archetypy moci. Je možný a nutný studovat určitě archetypy otce, matky, archetyp dítěte, potom všechny archetypy, který Jung združuje pod archetypy bytostného já. To všechno je jakoby obrovský díl, který rozhodně není možný tady pojmout. Ale proto jsem si říkal, že uvedu jenom jeden jediný příklad ze své praxe, protože se mi zdá velmi užitečný. A pak uvidíme v diskuzi, jo? Potom můžeme se bavit o tom, o čem potřebujete vy třeba mluvit, nebo co vás na tom zajímá. Chtěl bych hlavně zdůraznit, že jestliže jsme mluvili o komplexu, tak jsem se snažil ukázat, že komplex se týká individuální historie toho jednotlivce. Jakmile se ale setkáváme s archetypem, pak se setkáváme vlastně s archetypem jakožto výrazem naší lidský společný duchovní historie. Zkusím uvést ten příklad z té biologie. Určitě si pamatujete, že je rozdíl mezi filogenezí a ontogenezí. Jo? Filogeneze to jsou archetypy. Tak jako vlastně ten zárodek prochází od nějakého, co já vím, čeho, té buňky až po toho člověka, všemi stádii, kterými prošel život na této planetě, tak vlastně podobně procházíme v duchovním smyslu tím stejným vývojem. I s fanfáru to máme. Takže v tom momentě, kdy se dostávám skrze ty komplexy, už vlastně mě komplexy tolik neovládají, tak mohu za těmi komplexy uvidět ty nejobecnější témata. Ty, které se týkají už úplně všech lidí. Jo, v tom směru, ve kterém jsem třeba naladěný a který pro mě je něčím podstatný. Ale jak jsem si říkal, že uvedu ještě jeden příklad, možná, že je známý, možná, že už jsem tady o něm mluvil, tak se omlouvám, ale mně se zdá hrozně přesný. Představitelé jednotlivých pohledů na nevědomí, aspoň takový ty nejklasičtější, jsou Jung a Freud. Oba mluví o nevědomí. Freud říká, to, co máme já, to, co říkám já, to je nevědomí. Jung říká to, co o čem mluvím já, to je nevědomí. Jak kdyby někdo říkal, tady ta houska, to je fakt houska. On by říkal, ne, tohle je opravdu jako houska. Tak si, ať si to každý jakoby zhodnotí sám. Fakt je ten, že aspoň z mýho pohledu Freud se nikdy nevzdálil z oblasti komplexový, to znamená z oblasti podvědomí. A vše, co on označuje jako podvědomí, jsou vlastně komplexy. Je to sklep, ve kterém prostě máme různý typ nepořádku. Jung sám říká, že Freud nikdy svoji neurózu nevyléčil. Což samo o sobě je zajímavý. Já ten pocit mám taky. Doporučuji, přečtěte si něco od Freuda. Je to skvělá četba. Když jsem to začal číst asi v 18, tak jsem na to koukal, říkal jsem si, ten člověk vyvrací moji pochybnost. Jediný, co dělá, je vyvrací moji pochybnost, kterou žádnou nemám. Tím ji vyvolává, ale vlastně už je potom jenom větší ta pochybnost. Zhruba to byl můj základní pocit jako se sebraných spisů Sigmunda Freuda. Takže proto pak mě zajímal ten jeho život. Že jo?
Pak jsem si přečetl jedinou knihu od něj. Jo, pak mě fascinovalo, že mluví hodně o těch přírodních kulturách, tak jsem zkoumal, jestli někde navštívil nějaký indiány. Nikdy je neviděl, jenom si o nich četl. Takže se mi to taky zdálo takový trošku jako zvláštní. A kniha, kterou můžu doporučit, a o který si trochu myslím, že vybočuje tady z této řady, ta se jmenuje Vtip a jeho vztah k nevědomí. Chtěl bych ji fakt doporučit. Je podle mě skvělá. A trošku si myslím, že si ji Freud napsal jako kompenzaci svý trudný práce. Protože, což si myslím, že je taky hodně komplexový, asi víte, že v psychoanalýze ležíte na zádech, terapeut vám sedí u hlavy, nebo za hlavou, vy mluvíte do stropu a říkáte, co vás napadne. To je skvělý, že jo? Dneska bych řekl, že takhle jako jsou vyškolení speakři v televizi a v rádiu a možná i mnoho učitelů. Jung si z toho dělá legraci, protože říká, že když mluvíte do stropu, co vás napadne, tak vás to výborně připraví na pobyt v Himalájích, anebo třeba na měsíci. No, rozhodně vás to nepřipraví na kontakt s lidma. To určitě ne. Ale fascinující na tom je, a potvrzuje to podle mě Jungovu zprávu o tom, že mistr zůstal neurotický, že hlavním důvodem, proč Freud založil jako tuto praxi, kterou po něm převzali psychoanalytici, bylo to, že se nechtěl dívat do tváře svých klientů. Dokonce jsem slyšel, že psychoanalýza úplně nejlíp funguje, když ten terapeut usne. On už neruší. On už vůbec neruší, když teda nechrápe. A potom trošku možná vyruší, ale jinak neruší ani tím, co si myslí. A mně přijde tohleto fascinující. Jak říkám, z mýho pohledu je to prostě uvěznění v tom komplexovém, v té komplexové rovině. Dokonce uvedu ještě jeden příklad, aby to bylo zřejmý. Jung měl jednu klientku, myslím si, že patří mezi jeho nejslavnější pacientky, léčili asi 35 let, tam měla schizofrenii a dost často se o tom různý lidi, kteří s Jungem komunikovali, se o tom jako zmiňují, že vždycky tenhle příklad uváděl a ukazoval, jak s ní pracuje. A dokonce i když poprvé za ní přijel Freud, tak mu taky ukazoval tenhle případ, ukazoval mu její sny, její fantazie, to, co ona dělá. I s ní se setkal, mluvil s ní. Freud trpělivě všechno prostě vyslechl. Na konci toho dne řekl, Jungu, musím říct, že teda máte fakt můj obdiv, že tolik času a energie věnujete tak fenomenálně ošklivé ženě. Mě to fascinuje prostě. Já to nechci jako odsuzovat, jo? Vůbec ne. Chci tím jenom říct, že člověk, který je uzavřen ve svém osobním nevědomí, nemůže svět vidět jinak. Jo? Vždycky ho znehodnocuje. Vždycky ho vidí jako velmi úzce, jako kdyby se díval klíčovou dírkou. Jako kdyby mi to líčil přednedávnem jeden známý a hrozně se mi to líbilo. Jsme se o tomhle tématu přesně bavili a on říkal, řeknu vám, modelovou situaci. Když jsem byl jednou na plese, tak lidé tančili na tom parketu. Já jsem tam byl garde svojí dcery, netančil jsem, na tom mám příliš velké břicho. Ale sledoval jsem, co se děje a zaujal mě velmi jeden mládenec, který se cítil být středem pozornosti všech. Bylo to zajímavé, protože jsem ho sledoval jenom já. Ale on to tak vnímal. On to tak prožíval. Pak nastala pauza, všichni odcházeli z parketu, celkem každý člověk, jako který není právě zrovna ovládaný tím komplexem, tak ten nejde jako diagonálou přes ten parket, ale jde jako tak a tak. Jo, jako je to takový nějaký jako nejčastější, jak říkám, pokud ho nemá v moci ten komplex, který měl v moci zřejmě tohoto mladíka, který někam zamířil, ale přesně diagonálou přes ten parket, který postupně opouštěl lidi, ale furt si ho ještě nikdo nevšímal, kromě tohohle toho mýho známého, který byl divadelní dramaturg a tuhle situace ho zajímají. Jde přes ten parket, co jde? On se vykračuje.
on si vykračuje. Všechno by proběhlo poměrně nenápadně, kdyby nezakopl. Ale jako ani nezakopl, trochu škobrtl, ani neškobrtl, jenom trošku jako... Prostě ztratilo to trošku ten glanc, asi tak. Kdyby poposkočil, všecko srovnal, ale protože on takhle šel. Už to bylo trochu v rozporu s tím jeho tělem, že jo, tady se jmenuje Vnímej své tělo. No prostě spadnul, jak, jako, jak se tomu říká, hodil ty kopita, prostě hodil ty kopita, jo. Do poslední chvíle prostě bojoval a najednou to byly kopita a jak bojoval, tak samozřejmě přitahoval tu pozornost. V tu chvíli si toho začali všímat, že jo, protože to jako se nevidí po každý a plese. No, takže hodil ty kopita a ten můj známý, který mi to vyprávěl, říkal, ale jeho řešení bylo geniální. On prostě vstal, pohodil patku a řekl, to je nuda. Pokračoval. Nevím, kde byl ten mladík, ale já bych to diagnostikoval tak, že už mohl svůj komplex začít vidět. Jo? Jako, třeba ne. Ale zdálo se mi, že jako to do levice nestane jen tak. A teď si vemte, že s tím Freudem a s tím Jungem došlo vlastně k tomu nedorozumění, ke kterému musel nutně dojít právě, protože Freud zůstával na té úrovni toho komplexu. On vlastně nemohl jít jakoby dál. Zatímco Jung se v podstatě nořil hlouběji. Jeho zajímaly ty obecnější souvislosti. To znamená, ještě ani nevěděl, že jsou to archetypy. Ale už si říkal, přece člověk není naprogramovaný robot prostě. Jo? To přece není možný. Jako, možná už měl taky děti, tak si toho třeba všim, že jo? Že ty děti nejsou naprogramovaný roboti, že se z nich teprve stávají jako na té základce. Konec konců zrovna Jung, myslím, že mluvil o tom, že měl obrovský odpor od začátku jako k tomu, k té socializaci v tomhle smyslu, jo, k tomu gleichschaltování. Jeli s Freudem lodí, ten rozpor už začínal být vnímatelný a Freud navrhl toto. Jedeme do Ameriky, máme několik dní, pojďme si navzájem analyzovat sny. No tak jo, u snídaně vždycky to proberem, že jo? Taková nejlepší chvíle. Mezi kávou a moučníkem. Freud hned má sen, teda Jung hned má sen, a hnedka ho jako vybalí u snídaně. Sen vypadá takto. Jsem ve sklepě. Sklep je nějakým způsobem průchodnej. Zaujala mě podlaha toho sklepa. Začínám kopat do té podlahy, kutám tam dolů a v nějaký hloubce, když to tam prokutám, nacházím lebku. Držím lebku v rukou s nevyslovenou otázkou. Konec snu. Freud zbledne, protože si nedovede představit, že by se to netýkalo jeho. To je ten komplex, to nám dělá komplex. Máme pocit, že se to musí nějak týkat nás. A řekne, takže vy si skutečně přejete moji smrt? Proč bych si měl přát vaší smrt? Abyste se zmocnil psychoanalýzy. Já vždycky říkám, že když je v někom aspoň trochu poctivosti, tak jakákoliv diagnóza se ho nějak dotkne. V duševním světě je to ještě horší. Tam jsme... Jako, když jsme jenom trochu poctiví, tak jako musíme připustit, že všechno se nás tak trochu týká. Takže i Jung řekl, no, zabýval jsem se tou myšlenkou, ale fakt jsem v sobě nic takového neviděl. Jo. Nic takového jsem v sobě prostě nenacházel. Nemohl jsem se zbavit dojmu, že sen říká ještě něco jiného. Nevěděl jsem, co ten sen říká, ale říkal jsem si, že něco jiného, prostě, že mluví o něčem jiném. Bylo to zajímavou pointu, druhý den u snídaně, údajně přišel Freud velmi hledej. Jung mu říká, co pak se vám stalo, mořská nemoc, strašné sny, celou noc příšerné sny. Tak řekněte ty sny, třeba budeme analyzovat. To vám nemohu říct. Proč ne? Protože bych ztratil u vás autoritu. Přesně okamžik, jak říká Jung, ve kterém tu autoritu ztratil. Ale proč? Protože Jungovi už se otevíral svět archetypů, který v podstatě, když to řeknu hodně hloupě,
V něm je to osvobození. Osvobození rozhodně není ve světě komplexů. Tam je bordel, který je dobrý uspořádat, jo, ve kterým je dobrý udělat si nějaký pořádek. Možná je dobrý nějakou skříň třeba klidně přelakovat, anebo ji vzít zpátky do kuchyně. Třeba se bude hodit, jo, třeba se z ní dá udělat dobrý kredenc. Ale rozhodně to, kde je teprve možný najít nějaký smysl a nějakou hloubku a něco, co člověka vyrovná s existencí, to je v hlubině těch archetypů. V komplexech to určitě není, protože děti se nerodí zakomplexovaný. Děti se rovnou rodí v hlubině archetypů. Jednou jsem se bavil s nějakým svým kamarádem a koukám, že jeho chlapec prostě se začal jako těžce rodit. Jo? A říkám mu, co ty si dělal v noci? A on lítal. A já mu říkám, a jak ty lítáš? A on, křídla ne. Debile. On je ve světě archetypů. Jo? Je to přirozený stav, je to to původní, s čím přicházíme. To není nic, co by se člověk musel učit. To je něco, co je daný. Jo? Prostě je to, jako máte daný vnitřní orgány v těle, tak máte daný ty archetypové orgány. Je to to též prostě. A bez nich se vlastně nedá existovat. A mě vždycky fascinuje tady na tom příkladu, který jsem uváděl, že ten Freud nemohl být nevzdělaný a nebyl ani neinteligentní. To nebylo tak, jo, že by byl hloupý. Ale je zvláštní, že v důsledku těch komplexů vlastně neuviděl to, co se mi zdá, že na tom snu je evidentní. Jung o tom pak mluví, říká, držím v ruce lebku, dívám se na lebku s nevyslovenou otázkou. Sám od 30 let později říká, jsem si jist, že to byla lebka prapůvodního lidství. No, že ona symbolizuje prapůvodní lidství. Dokonce, že on třeba Shakespeara neměl moc rád, ale prostě tohle je přece jasný obraz z Hamleta, jako kde ten Hamlet se přece ptá po podstatě lidství. To znamená, že to je archetypová otázka, která směřuje hlouběji, že ho směřuje někam, kde teprve je možný třeba nenacházet odpovědi, jako ve smyslu tak, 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 tak. Ale samotná ta otázka je vlastně něčím inspirující a něco člověku dává. Doufám, že je trochu zřejmý, v čem je ten rozdíl. Jestliže komunikujeme s archetypy, dostáváme se do prostoru a do světa, který není zúžený na komplexovou prostě osobní zaujatost, který naopak otvírá ty otázky směrem k tomu, kdo je člověk, co je lidství, co je lidstvo, co je tento svět, co je ten vesmír. Musí tam nutně přijít otázka, kde je Bůh nebo co je božství. Já uvedu ještě jeden příklad, to si vyberte sami, jako z jakýho toho ranku je, ale slyšel jsem, že v 60. letech jedna psycholožka učila komunikovat šimpanze posunkovou řečí. A lidi nedělají nic jen tak. No, jako oni učili ty šimpanze, aby řídili raketu. Jako. Proto se s ním potřebovali domluvit. A mě hrozně baví potom ten příklad, nejdřív řeknu ten komplexový a potom řeknu ten archetypový. Komplexový spočívá v tom, že to šimpanze, když ho naučili ty posunkový řeči, tak mu ukázali, jak řídit tu raketu. Když udělal dobrý úkon, dostal banán, když udělal špatný úkon, dostal ránu elektrickým proudem. A tak ho naučili jako přistát s tou raketou. Když potom šimpanz vystartoval, tak se přístroje pomátly a za správný úkon šimpanz dostával ránu elektrickým proudem. Přesto bezpečně přistál. Klidně bez banánu. Psychologové si kladli otázku, proč? No? Asi chtěl se vrátit domů, že jo? Prostě se mu nechtělo skončit ve vesmíru. To se mně zdá, že se týká trochu té komplexové roviny. A té archetypové se týká to, že když ta psycholožka s ním navázala kontakt a už věděli vlastně, co znamená, tak první otázka, kterou položil šimpanz v 60. letech psycholožce, zněla takto. Co je po smrti? Ona si myslela, že se právě bude ptát na ty banány, nebo tak. Co je po smrti? Psycholožka jako správná skeptička, racionalistická skeptička, řekla, to nevím. Cože? Bůh neví, co je po smrti? Druhá otázka. Šimpanze. Cože? Bůh neví, co je po smrti? Mimořádně zajímavá archetypová situace. Jo? Zase, jak říkám, odpovědi, které budeme hledat, nejsou tak zajímavé jako ta otázka. Jo? Protože ta otázka to otvírá. A to je vlastně síla archetypu. No, to znamená, že jestliže chceme komunikovat s archetypem,
pak asi musíme připustit i to, že on nám spíše otvírá určitý prostor, který se potom otvírá pořád dál a dál a dál. No proto vlastně ty východní mystikové říkají, že to smíření najdeme v tom tichu, když už vlastně nepřicházejí ty otázky. To, když už vlastně jako přijmeme to ticho jako základní stav vesmíru, což pravděpodobně je to, kam nás archetypy můžou dovést. Já doufám, že jsem aspoň trochu naznačil, že jak říkám, to téma je prostě neuchopitelný. Pokusil jsem se aspoň trochu naznačit, myslím, z praktický stránky, jo, toto téma. A teď mě zajímá, co k tomu máte vy, jo, co třeba na tom nebylo jasný, co by bylo dobře, jak se doladit a doplnit, upřesnit. Já bych se zeptal, že vlastně, že na toho člověka vlastně, jak vyslali ten archetypální tak obsah, tak když to bere osobně, tak se vlastně stává takovým tím mesiášem, nebo komunikuje s těma hvězdama, když to bere jako archetypální obsah a oddělí to, že to nebere jako osobně, tak se stane takovým jako úplně obyčejným člověkem, až trochu jako zvířetem třeba. Takhle bych to úplně neřekl, jako ne, že by to nebylo možné. I tohle se může stát, ale skoro bych si myslel, protože samozřejmě tohle to zajímá hlavně z terapeutického hlediska. Tak bych řekl, že přesně jak vy říkáte, jo, když člověk vlastně neoddělí sebe od toho archetypu a ten archetyp vyvstane, tak on si nemusí připadat jenom jako mesiáš, může si připadat jako matka celého lidstva, nebo jako ďábel, nebo jako stvořitel. To záleží na tom, který ten archetyp s ním momentálně komunikuje. Ale rozhodně ta cesta, když se nebavíme o tom, co vede do blázince, jo, do blázince vede prostě ta identifikace s tím archetypem. A teď nevím, který blázinec je lepší, jo? Jestli ten, kdy vás přivážou k té posteli, anebo ten, kdy vytvoříte tu sektu. A pak se rozloučíte a přestěhujete se na tu raketu, tu společnou sebevraždou. To ať si každý zvolí, co jemu se jeví lepší. Ale myslím si, že to, co nabízí vlastně ta analytická psychologie, je ten pohled, který říká, držme se toho mesiáše. Ano. Je naprosto legitimní cítit v sobě něco mesiářského, protože to je nějakým způsobem přítomno v každém, jako je v něm přítomno srdce, žaludek nebo plíce. To je v pořádku. Proč bych si měl myslet, že zrovna moje srdce je lepší než srdce mojí ženy anebo mýho dítěte? Je to srdce. Takže zaprvé si musím říct, že není moje. Teda jako, že jenom já nemohu být archetyp. V tom bych řekl, že zrovna katolická církev udělala obrovský druh jako zmatku, protože celý 2000 let tvrdí, a i ta Annie de Souzel, která je tak neuvěřitelně osvícená, říká, že jenom Ježíš prostě. Jo? V tom bych řekl, že je obrovský nedorozumění, který člověka, který je v této fázi, uvádí do ještě většího zmatku, že cítí v sobě Ježíše. Zároveň mu někdo říká, no jenom Ježíš, to byl jenom jeden, jako všichni ostatní jsou jenom lepší nebo horší kopie, takže rozhodně to není ta cesta, která mu pomůže. Řekl bych, že to, co může v tuhle chvíli pomoci, je to, že si uvědomím, ano, cítím to v sobě, tak jako to v sobě může cítit každý člověk, neboť je to majetek všech, je to společný, ale pak bych chtěl doříct ještě to B. Toto samo o sobě nestačí na to, aby byl integrován archetyp mesiáše. Myslím si, že to, co je potřeba udělat dále, je naprosto obyčejně lidská věc. Tedy musím něco z toho mesiáše vtělit do svýho života. Jinými slovy, pokusit se udělat něco, co považuji za prospěšný. Nevím, jestli to je nebo není prospěšný, ale potřebuju vnímat to jako prospěšný a potřebuju to dát jako svoji oběť tomu mesiášovi, abych jakoby s ním byl nějak srovnaný. A to si myslím, že je mnohem užitečnější. To, co jste říkal vy, to bych řekl, že vede spíš do regresivního stavu, kde to právě není integrovaný a pak ten člověk může vlastně jako regradovat klidně až na to zvíře. Může. Ale to neznamená, že ten archetyp byl integrovaný. Naopak bych řekl, že to znamená, že ten archetyp se zmocnil
duše toho člověka a vlastně ho jakoby nevilizoval, jako kdyby ho zamíchal do té kaše. Zatímco třeba v tomhletom případě bych řekl, že je nutný udělat sociálně něco, co odpovídá archetypu mesiáše. A dokonce bych řekl, že v dnešní době, když se bavíme o tomhle archetypu, je to mnohem snadnější než kdy jindy, protože ten archetyp už opravdu víc a víc lidí vnímá jako ne osobní, ale jako by byl vtělený do mnoha lidí, kteří se probouzejí a kteří vědomě začínají tvořit něco konstruktivního. A nemusí se vůbec nikdy potkat. A přesto je mezi nimi zvláštní spojení díky tomu archetypu. Jo? Což je fakt jako neoddiskutovatelný, jo? Protože ho podporují určitý fenomény, které jsou jako prokázané. Takže tak, stejně tak, jako když je někdo s tím ďáblem například identifikovaný, tak bude muset taky se nejdřív od něj nějak oddělit, ale potom, pokud jako ho ta fascinace nepustí, tak bude muset aspoň jít a kopnout třeba dítě do zadku, nebo prostě nastavit někomu nohu, aby upadnul a mít z toho radost. Pravděpodobně to takhle nějak bude muset být, protože když to neudělá, tak se ho to zmocní a bude dělat třeba mnohem horší věci. Protože jako svým způsobem archetyp ďábla vlastně říká, prověřím tvůj dobrý úmysl. No to je vlastně to, co říká ďábel. Máš dobrý úmysl? Fajn. Koukneme se mu na zoubek. No, to je svým způsobem užitečný archetyp. A hraje férovou hru. No a takhle bych řekl, že je to s každým tím archetypem. Záleží, no určitě, já myslím, že to samozřejmě je možný a jako záleží, jak je na tom, co vlastně máte na mysli pod pojmem meditace, ale jakoby... To znamená pozorování toho proudu vlastně... To takové vzdávání se toho vědomí. Ano. No. A na konci té meditace vlastně jakoby, jako dojde k tomu jako spojení s tou jednotou, nebo... To nedokážu představit. Uvidíte. Nechte se překvapit. Ale záleží na tom, jak ta meditace prostě probíhá, ale... Protože já bych třeba řekl, že pro mě meditace znamená... A není to zkrátka, pardon, že do toho skáčím, není to zkrátka a zkrátky nefungují. Některé zkrátky fungují dobře. Některé zkrátky fungují dobře. Některé jsou perfektní. Jako, ale chci se vrátit k té meditaci. Jak říkám, každý si po tím představuje trochu něco jiného. Například pro mě to je vlastně meditovat znamená být v uvolněném soustředění, být ve svém těžišti. A teď jde o to, já nevím, znáte ten koán, mi přijde skvěle, jak ten mistr přijde za tím měchem a říká mu, hele, cvičíš meditaci už skvěle, 35 let v tomhle klášteře. Teď běž ven a tam to začni žít. Jako cvičit už to umíš perfektně. A proto chci říct, že nikde není dopředu nic jako daný. Jo? V tomhle tom smyslu je to velmi individuální, ale pokud jsme ve svém těžišti, jsme v něm dynamicky koncentrovaní a zároveň uvolnění, tak není možný, aby nás to nedovedlo k tomu, k čemu nás vede naše duše, anebo náš duch, pokud se to takhle dá říct, a to je opravdu individuační proces. Neznám jedinou výjimku z tohoto procesu. Jakmile sledujete duši a ducha u kohokoliv, tak vede k tomu cíli a tím cílem je realizace. Jo, jako to není jako, že protrhnu cílovou pásku, ale ne. To je prostě ten stav toho vědomí, ten stav toho bytí. A to rozhodně k tomu vede. Nepochybně. A dokonce myslím, že i když se člověk mýlí, to potom není zkratka, ale to je ta zkratka, ze které se ukáže, že byla delší. Ale jinak jako příklad zkratky, já bych třeba uvedl číslo nebo písmeno omega, který je závěrečným písmenem řecké abecedy, který zároveň trochu připomíná lidskou hlavu. A když se na něj podíváte, tak ono vlastně takhle vede, pak vede takhle, a takhle.
Takže svým způsobem, když jdete takhle a skočíte, tak můžete v klidu pokračovat. Ale když se vám takhle sevřou ty půlky, tak jdete takhle a pak zase pokračujete. To jako, je to jenom jako delší a kratší cesta. Dneska mi říkal jeden klient výborný vtip, tak nějaký chlap plezl po nějaký skalní stěně a najednou už to nešlo vůbec nikam. Tam jako zůstal a poprvé v životě se obrátil k Bohu a řekl: Bože, prosím tě, pomož mi. A Bůh řekl: jsem tady pořád, připraven tě podpořit. Tak mi prosím tě pomož, zachraň mě. A Bůh říká: jasně, stačí se pustit. To je krásný koán. Řekové mají taky, jak nějaká paní žila takový hodně, jako něco udělala dokonce i pro ty bohy dobrýho, pro nějakého toho dia, a Zeus jí říká: hele, víš co, máš hodně plusů, máš přání, jak to splním. A ona říká: já mám dvě děti, bylo by možný, že by netrpěli? Samozřejmě, v tu chvíli zemřeli. Řekové měli taky koany. Ano, vy jste chtěla něco? Já jsem chtěla jenom, jak jste říkal o těch dětech, jak mají tu archetypální, už jako ten přístup od malička. Já jsem si vzpomněla na mý dceru, když jí bylo asi 4, možná 4,5, tak pořád chtěla číst takovou tu pohádku o té zápalkové holčičce, jestli to znáte. Jo, jo. No, to je i takový ty kýštelot, jak tančí z boky, že jak je to tam rozepsaný. A já jsem jí to vždycky četla, a jsem mi říkala, jako, to co nechává, proč to chce dokola jako číst. Četla, no, jsem to jako brečela, jsem to nemohla ani jako pořádně číst, a tam je na konci, že ona jako vlastně umrzne, že tu babičku za tím oknem a teďka jako nakonec vlastně umrzne, a já už jsem to pak nevydržela, říkala jsem jí: proč to prosím tě pořád chceš číst, to přece je strašně smutný, to dopadne jako špatně. A ona mi říkala: tak maminko, to nedopadne špatně. No, a pak chodila taky a vždycky třeba měla nějaký takový prostor, pak třeba říkala: moje duše září a stíly ustupují. Hmm. Je úžasný. Ty děti to vědí samozřejmě. No ten, tak to víte, že ten proces vlastně probíhá v tom, že se rodíme v tomhletom stavu, potom se musíme nějakým způsobem socializovat a pak se k tomu stavu vlastně vracíme a tomu se říká dospělost. A mám dojem, že to je v pořádku. No. Proto ten jeden z prvních velkých analytiků, Ježíš Kristus, říkal: když nebudete jako děti, tak nemůžete do toho království. A on neříkal: když nezůstanete dětma. Takhle o tom nemluvil. To, takže musíme se stát těmi dospělými v tomto smyslu a zase se vrátit zpátky k té naivitě. Někdy je to těžké. Ano? Teď si zeptat, jak to bylo o té integraci těch archetypů v tom praktickém životě. Jestli tam je nějaké jako milníky, nebo jak to poznat? To je velmi obtížné, právě proto jsem říkal, že těch různých způsobů, kterými lze přistoupit ke světu archetypů, je opravdu obrovské množství. Když si představíte vlastně duchovní dějiny lidstva, tak oni začínají někde tam, kde se objevují vlastně první šamani. A mě vždycky to fascinuje, že jedny z nejstarších stop systematické lidské činnosti na této planetě mají naprosto odlišný charakter, pokud jsou to stopy šamana a pokud jsou to stopy někoho, o kom bychom řekli, že je běžný člověk. Píše o tom nesmírně zajímavý Eliade. Dřív lidi, jedno z prvních způsobů, jak se setkávali mimo svůj kmen, byl obchod. Obchodovalo se hlavně se solí a s červenou hlinkou. Ta červená hlinka vlastně se dávala do hrobů jako krev, jako pro tu reinkarnaci vlastně. Jo? A zajímavý na tom je, jak vzácný to bylo. To opravdu se s tím obchodovalo a byly to první stezky, které spojovaly celou Evropu, se týkaly těchto dvou artiklů. Teď si představte, že oni nemohli si SMS-kou napsat, hele, jako už tam jdu, že jo. Tak tam prostě přišel, měl tam ten artikl, čekal na toho druhého, s kterým to vymění, tak dlouho, než on přišel.
Takže běžný člověk, který byl upoutaný na jedno místo a teď tam vlastně jako nemohl jako se věnovat takový té klasické činnosti, na kterou byl zvyklý, tak dělal specifickou činnost, který se dneska říká vrtá mi něco hlavou, tak on prostě vzal placek nebo něco a vrtal do té skály. Jo? Vlastně jakoby vybíjel tu energii tím, Eliade psal, že na těch právě obchodních křižovatkách tam je toho nejvíc. Jsou tam hluboký rýhy, vyrytý člověkem, který několik dní byl připoutaný na jedno místo a nevěděl, co má dělat prostě. Ona nej asi ještě neznal, tak prostě tak tam vrtal prostě do té skály. Přesně, 8,5 hodiny. Vlastně neděláme, tenkrát to bylo ještě hodně jako čistý prostě. A nebylo z toho tolik splodit. Ale fantastický je, a to mě vždycky fascinuje, že vedle těchto stop je do skály nebo prostě do něčeho, co časem zkamenělo a stvrdlo, jsou obtisknutý dvě dlaně v kruhu. Nebo dvě chodidla v kruhu. A Eliade říká, že věci se shodují na tom, že zatímco tyto stopy jsou bezděčný, ten člověk tím nezamýšlí vlastně nic, kromě toho dát někam tu energii, tak ty druhé stopy říkají, já jsem tady. To je ten rozdíl. A tím teprve, vlastně to bychom museli jít takhle hluboko dozadu, abychom si mohli uvědomit, že tito lidé, kteří si toto začali nějak uvědomovat, v podstatě tvoří první mapy duchovního prostoru, který je už dneska dokonale, neříkám, že je dokonale zmapovaný, ale mnohem zmapovanější než tehdy, mnohem víc zmapovaný. Takže, jak říkám, já bych spíš doporučil každému, když se mu otevírá ten archetypový svět, aby prozkoumal, jakým jazykem k němu hovoří. Jsou lidi, ke kterým hovoří, já třeba Kekule si ho znáte, ten, co objevil ty chemické vazby, tak ten prostě, když nad tím bádal, tak taky si myslel, že bude muset jít do blázince, protože on v jednu chvíli všude viděl tančící páry, kam se odstnul, kam přišel, všude tančily páry, přitom se tam nic takového jakoby objektivně nedělo. Ale pro něj ano, archetypový svět mu ukazoval tuto situaci, jo, takhle k němu mluvil, dokud to nepojmenoval a nenakreslil tu chemickou vazbu. Pak se to uvolnilo a už jako tím nebyl posedlej, protože to pojmenoval, našel proto výraz. Jo, někdo jiný třeba bojuje s archetypem, který se jmenuje vůle, svobodná vůle. Někdo je v blázinci, protože si myslí, že svět je kniha, ve který si listuje, akorát si nevšim, že se 4 dny kouká na parketu. A tam se listuje, jo? Což je fajn, tomu nikdo nebere, ale neslučuje se to s normálním běžným životem současnosti. No, dřív by si to možná nikdo ani nevšiml. Tak zvláštním způsobem opracovává ten pazourek, jako. Ale asi by to nevadilo, ale v tuhle chvíli třeba ho to upoutá prostě jako na lůžkový oddělení psychiatrie, protože není schopný vlastně jakoby žít normálně, jako v uvozovkách normálně. Zatímco Arthur Schopenhauer napsal práci Svět jako vůle a představa a on tento archetyp zpracoval. Tu vůli. Dostal se k té svobodné vůli. Takže spíš bych řekl, že je dobrý vždycky se podívat na to tímto úhlem pohledu. Co mě fascinuje? Čím mě to fascinuje? Proč mě to jako drží? Co můžu udělat pro to, abych to zpracoval? Jak to můžu vlastně udělat? Jo? Někdo začne malovat, někdo tancuje, někdo... Je to úplně, rozumíte mi, jo? Proto to nechci jako říkat, že je to tak nebo tak, protože co znám lidi, tak každý má trochu i jiný jazyk, jo? Mně se zdá třeba dost klasický to, co pojmenovává ten Jung, jako ten stín, personu, anima, animu, potom ty mocenské struktury, ale úplně stejně někoho fascinují čísla. Jednota, dualita, jo? Trigon, kvaternita, kvintesence, jo, a tak dále. Jakoby byly vznikaly celý náboženství, které byly tímhletím vlastně inspirované. Takže je to, nedá se to asi opravdu určit, a spíš by člověk měl vycházet z toho, co fascinuje jeho, a tudy jít, tudy se začít, jakoby. Řeknu vám ještě nejjednodušší způsob. Jung mu říká amplifikace. Jinými slovy,
tohle mě zajímá, tohle mě oslovuje, a tak budu hledat příklady téhož. Budu hledat analogie. Jo? A půjdu v tom procesu těch analogií dál a dál a dál, až si vlastně vytvořím dostatečně široký průzor, kterým jednoho dne uvidím ten archetyp jako takový. Že on je vždycky skrytý zatím. Jo, on se vám nikdy neukáže, jako to jsem já. Ten komplex a archetyp, jak to poznám, že jsem, já tam nemám bordel, to pak je, když se dívám na to. Pes. Zpočátku asi fakt velmi obtížný a já bych řekl, že ten rozdíl je v tom, že zatímco ten komplex mě udržuje v té osobní zaujatosti, to je pro mě ten hlavní rozdíl, tak ten archetyp ji uvolňuje a vlastně jakoby rozprostírá do toho obecného prostoru, jo, do těch dějin toho lidstva, jo, do toho, jak říká, to říká vlastně hrozně pěkně, ten chlap, co se zabývá tím majským kalendářem, Kaleman, říká, v nás je pořád kmenový vědomí. Řekněme to prapůvodní vědomí, který u nás vždycky bylo. To kmenový vědomí u nás je pořád. Ale vedle toho kmenového vědomí je v nás i určitý typ individuálního vědomí, který se rozvinul během posledních 2000 let. Ale zároveň je v nás typ vědomí, který se týká třeba planety. Planetárního vědomí, potom je v nás vědomí, které se týká sluneční soustavy. A stejně tak je v nás galaktický vědomí. Ale jedno nevylučuje druhé. Jakoby vyrůstá jedno na druhým. Jakoby se připojují. Jo, a vždycky rozšířej ten typ toho vědomí, jakoby, jako kdyby rostl strom. A podle toho poznáte archetyp. No, ten nemá prostě osobní rozměr. Čísla vás rozesmálí. Co znamená archetyp čísla? Já primárně bych řekl, že za své asociace si může každý sám. A sekundárně bych řekl, že kdyby vás to víc zajímalo, tak se mrkněte na to, co třeba o tom píšou ty Pythagorejci a tady tyhle ty větve, které vznikaly v tom Řecku. Oni víceméně vycházejí z toho, že číslo jako takový, je vlastně právě to božstvo. Oni říkají, matematiku mohl vymyslet člověk, ale čísla stvořil Bůh. Jednička, jednota. Dvojka, dualita. Trojka, trigon. Čtyřka, kvaternita. Pětka, kvintesence. Jo? A každý z těch archetypů, všimněte si, že vlastně, dokud člověk nemá žádný vědomí, tak tam není ani ta jednička. Ta jednička se objevuje v momentě vědomí jako já, nebo spíš moje. U dětí je to skvěle pozorovatelné. Moje. Jo? Moje, tvoje, to už je dvojka. Jo? A takhle vlastně postupně jsou kmeny, které nedošly dál. Jsou pořád v této úrovni. Protože vyžaduje to vždycky další stupeň abstrakce, ve který uvidím ten další stupeň toho vědomí. No proto můžu vlastně jako rozvíjet tenhle ten typ to není matematika, jo. Numerologie je toho takovým, někdy to hodně zužuje, ale v zásadě vychází tady z toho. Ale pro mě skoro nejlíp tohleto opravdu rozpracovali ty Pythagorejci. Možná došli v tom úplně nejdál. Přátelé, myslím, že pomalu se schylujeme. Stranou teda, jestli vám to nevadí. Mohla bych se zeptat ještě, jestli je dostupná nějaká literatura o taoistické alchymii? Doporučuji vám, mrkněte se do Eliadeho. Dějiny, náboženského myšlení. Dějiny náboženského myšlení. Mám dojem, že tohle je v nějakém díle dvě nebo tři. Stačí, když si zadáte Eliade, dějiny náboženského myšlení, taoismus. A tam budete mít veškerý odkazy, který potřebujete. Mě to teda docela šokovalo, když jsem to četl, protože jsem si říkal, že no, to podobný jako s tím křesťanstvím, že ten zakladatel by asi koukal, co se z toho stalo. Oni vlastně se nevěnují
ničemu jinému, než tomu, jak dosáhnout fyzické nesmrtelnosti, ale já doufám, že je to spíš apokryfní a že to pod tím je daleko zajímavější. Jo, jakože... Taky doufám. Čili zrovna to Eliádeho, tam jsou nějaké ukázky z toho, říkají, že oni měli nesmírně propracované tyhle ty věci, které se týkaly právě potravy. No vlastně jako kdyby jim šlo o dosažení fyzické nesmrtelnosti, ale ona ta alchemie byla vždycky taková jako matoucí, jo, protože se snažila nejlepší, za co se skrýt, je jako, že člověk je trochu mešuge, že jo, pak vám dají pokoj. Já jsem slyšel, že který to byl, ten Abraham Lincoln, myslím, jeden z těch prvních prezidentů amerických, jestli snad ne úplně první, byl považovaný, když vyrůstal, tak byl považovaný za blbečka. A když už byl prezidentem, tak se dávalo k lepšímu, že to byl vesnický pitomec, který ho zkoušeli z té jeho blbosti, takže mu dávali 5 cent a 10 cent. 10 cent byl menší a 5 cent byl větší. A on si vždycky vybral ten 5 cent. A oni říkali, vidíte, pitomec. Pak se ho na to někdo ptal, když už byl prezident. A on říkal, no tak já vám to řeknu, no. Já jsem na tom vydělal docela dost peněz. Ale to hrozně bavilo. Jako, dělat tenhle ten pokus. A hodně podobně to měli vlastně ty alchemisti, jo. Oni se vlastně skrývali za masku tý určitý nesrozumitelnosti a takový jakoby blábolivý nesmysl, takže jako, já jsem se tímhle nikdy do hloubky nezajímal, ale jako u toho Eliádeho mě to trochu zarazilo, protože když čtete Laoceho, tak samozřejmě ten pramen té moudrosti je úplně čistý. Zatímco tam potom z toho vycházely takové zvláštní návody a takové obskurní podivnosti, jo. Takže proto mě to trochu zarazilo, ale říkám, nikdy jsem se tomu do hloubky nevěnoval. Ale pokud to souvisí s alchemií, tak by tam bylo tady to daleko pravděpodobnější, že to je vlastně, že jsou to krycí manévry, pod kterými je něco ukryto, ale vylovit to asi nebude tak jednoduchý. Vy jste ještě chtěla něco? Já jsem chtěla zeptat, jestli to může třeba, jak jste mluvil o tom zaplavení, jestli vlastně tím komplexem. Ta inflace. A vlastně, tak já jsem se v životě říkala jako třeba s nějakýma technikama, jestli to může být třeba jako průběh jako rozjetí třeba nějaký takový jako nemoci, že vlastně mě to tak jako přišlo, jak jste to popisoval, že třeba jako by jsou najednou zaplavený tím podvědomím jakoby a pak najednou začnou třeba říkat, že jsou vytrvák nebo... Já si myslím právě, že u těch schizofreniků tam je to ještě trochu komplikovanější, protože u nich vlastně ta inflace se bohužel stává často habituálním stavem. Jo. To znamená, že vlastně ta síla té jejich osobnosti, oni vlastně ztrácejí ten kritický odstup od toho, co je vlastně, co jim prostupuje. A dokonce často ten komplex ani není moc podstatný, nebo bývá hodně rychle odplavený právě na úkor toho archetypu, nebo toho archetypového světa, který tam prostě se jako manifestuje. A zrovna u těch schizofreniků, pokud je něco po téhle stránce zajímavý a je to spíš děsivý, že můžete opravdu vidět, pokud je to manifestovaný, skutečně ten archetyp v téměř čistý podobě. Já jsem jednou mluvil s chlapíkem, který měl ataku dost intenzivní. Já jsem s ním vedl rozhovor a můj kolega počítal ty biblické postavy, napočítal jich 14 a končil u Abrahama, teda ne Lincolna, jo, jako tam u toho druhého. A jako mrazivý na tom bylo, že já jsem skutečně měl pocit, že ke mně promlouvá ten Abraham. Vůbec jsem neměl dojem, že mluvím s tím člověkem jako takovým, tak jestli máte... Ta identifikace prostě s tím. No jasně. A to tak, jestli máte zkušenost, tak to víte, že jo. A tam je vlastně to, proč se to děje, je právě to, že ten člověk nemá žádný odstup, nemá tu distanc, vlastně nemůže to vůbec pozorovat a v podstatě se ho to zmocní. Proto oni pak dělají ty věci, ať už v dobrým nebo špatným slova smyslu, nad kterýma zůstává rozum stát, že jo. No, ale jestli by se to dalo jako předvídat tím, že on dostane jakoby to zaplavení jakoby tím komplexem, že to je jakoby nástup toho, když je to člověk, který už to měl třeba. Těžký je jako... To je jako pohyb přes minový pole, jo. Vy nevíte vlastně, kam máte šlápnout. Protože nikdy nevíte, že tam někam šlápnete, ale vy nevíte, jaká reakce prostě přijde, no. A
Jako ono by to asi spíš chtělo s tím mít vlastní zkušenost, aby člověk, protože zvláštně je, že zrovna tyhle ty lidi, pro ně běžný člověk je, ač to tak nevypadá, pro ně je předmětem pohrdání. Oni vůbec jako si nevážejí lidí, kteří chodí pracovat a jako plnějí si občanské povinnosti. Pro ně na tom není žádná hodnota. Pro ně zvláštním způsobem hodnotou je ten prostor, který je v tom nevědomí. A proto ta terapie vlastně většinou probíhá přesto nejdřív se s ním spojit v tom jeho světě, prazvláštním, a pokud se tam s ním nespojíte, tak on vás vůbec nebude brát vážně. Teprve v tomhle momentě postupně můžete vlastně se s ním, jakoby, já tomu říkám, jako rekonstruovat tu lidskou osobnost. Jo? Když už k vám má nějakou důvěru, tak potom s váma může mluvit i o svých lidských osobních. Teď jsem zrovna měl konzultaci s chlapíkem, který ke mně chodí už druhým rokem. A poprvý byl jakoby ochoten říct něco fakt osobního, že do té doby jedeme jenom tenhle ten jeho model. Jo? Jako, poprvý byl ochotný říct něco osobního a stejně se zarazil a neřekl to. A já jsem to z něj nepáčil, protože to není moje metoda. Já si radši počkám, až on k tomu dozraje. Ale prostě takhle to tam bylo. Jako najednou bylo vidět, že už o tom jakoby vlastně mluvit chce, ale zároveň mu ještě říká, že jako ne, ještě ne. Takže je vlastně možný jako psychoterapii, jako by to tam řešit, jako nebo... Je to možný, no. Fakt jako je to třeba jen ty léky, že mě to spod nejde, jako to vlastně řešit většinou jako lékama. Léky nejsou žádný řešení. No právě. To je jako kdyby jako takhle vám furt dělala ruka, oni vám ji jako přivázali k tělu, že jo. Tak ona takhle už pak nebude dělat. To je jasný. Takový ty obecní jako rovině mezi těma lidma, jako prostě on se zvládne, musí teďko brát ty brášky. No, ale to je stejný, jako když vám řekne, mě bolí žaludek, tak na to beru ty léky, nebo já mám vysoký tlak, tak na to beru ty léky a to budu brát už teďka do smrti a potom třeba silnější. Já mám cukrovku, tak beru ten inzulín, jako takhle to je, jako takhle je postavená ta medicína. No. Ona vlastně nenaslouchá tomu symptomu, ale potlačuje ho. A jak stejně tak jako u duševních nemocí, tak se to děje u těch fyzických. To je jako to jeho přístup, který je velice účinný. Hodně dobře lidi likviduje. Když si vemete, že jako dneska údajně třetina lidí bere antidepresiva, no, tak to je prostě hustý. A dá se teda s tím člověkem pracovat, kdyby jako psychoterapeutický, když bere ty léky? Dá, samozřejmě. Jo. Je to trošku jako kdybyste tam měla jako igelit, ale prostě je to asi lepší, než kdyby visel na větvi, že jo, prostě jo. A řekli mi to pár schizofreniků, řekl mi, kdybych nebral tu chemii, tak prostě už jsem mrtvej, no. Tak samozřejmě v tomhle případě je určitě lepší, že to užívá, ale hledat tu cestu k tomu, aby to užívat nemusel, je ještě lepší, že jo, je to vlastně proces nějaký. Ale je to teda šílená fuška. To vám řeknu, že mám radši neurotiky. Jako víc si vážím schizofreniku, ale radši pracuju s neurotikama, protože to je opravdu jako archeologie těžkého kalibru. Dá se k tomu přistupovat, že ten člověk de facto vůbec není nemocný, že má zvýšení jako jenom vibrace na jinou, jiný level, který my nejsme schopni jako by obsáhnout. Můžeme k tomu tak úplně v pohodě přistupovat, jo. Tam jde je vždycky jenom o to, jak člověk vnímá ještě ten rámec toho celku. Protože každý člověk jako jednotlivec ještě žije uvnitř nějakého celku. A já se rozhodně nepřimlouvám za ten celek. Mně přijde psychotický ten celek. Ale to neusnadňuje těmhletěm lidem jejich život. A problém je v tom, že oni se vlastně na to... No to je to by, kdyby, co by, jak by, že jo. Na tom je postavených několik posledních tisíc let, který vedou do čím dál většího hajzlu. Jako. A tohle nevím, jaký je v tom rozdíl. Jo. To je jako kdyby zase ty citlivější lidi říkali všem ostatním, buďte citlivější, buďte vnímavější, objímejte stromy. Jo, jako, proč by to měli dělat? Mně se víc líbí ten indiánský model, ať si každý dělá, co chce, ať se nikdo nikomu nemontuje do jeho věcí. Jo. Ale ten už je taky tak trochu jako... Já furt věřím tomu, že tyhle ty autisti a
a takový ty všechny aspergři a tyhle ty si to přeladějí v pohodě, jo. Možná my jsme takový už jako dojezd toho nesmyslu a s náma to skončí. Ale jako my asi budeme muset spíš se zaměřovat na to, jak to zvládneme my, že jo. Moje máma mi nedávno řekla, já si to už uvědomuji, já už jsem prostě zatuhlá. Ale to je skvělý, že jo, ještě nemůže být úplně zatuhlá, když si to uvědomuje. Jo. Ale jenom já znám tyhle ty koncepty, které říkají, nedívejme se na ně jako na postižený. Ale to by zároveň se muselo říct, ano, dívejme se na sebe jako na postižený. Rozumíte, nemůžete říct A, když neřeknete B. Jestli mi rozumíte, jak to myslím. Vždycky jde po dohodu. V tuhle chvíli bych řekl, že jako situaci určují lidi, kteří mají palec na červeném tlačítku. To znamená největší psychotici momentálně na této planetě. Ne psychotici, psychopati. Přesněji řečeno, že jo. Psychotik je ten, který ho to zrovna chytlo, ale psychopat je ten, který v pohodě žije 24 hodiny. Který si ještě myslí, že to takhle jako je v pořádku, že tak to má být. Se hodí bomba, tamhle se prostě dá nějaký plyn, takhle strčíme ty dráty takhle. Tam bychom mohli šoupnout nějaký mikroby. Ono se to srovná. To je jasný. Jung sám říkal, že on si pamatuje ještě ze svého dětství, že někteří evidentní schizofrenici, které on znal jako malý kluk, nebyli samozřejmě vůbec takhle bráni, pouze jeho rodiče řekli, strýc ten a ten je takový zvláštní. To znamená, že ta společnost ještě měla úplně jiný typ tolerance pro takový ty jako zvláštní. Že? Se pamatuju na takovou strýdu, který vždycky k nám přišel, strašně hlasitě se smál, jako plácal těma rukama, takže prostě z toho bolely uši a utíkal jsem pryč. Byl takový zvláštní. Jsem ještě nevěděl, že je to schizofrenie. Vždycky říkám, že sebelepší analýza nemůže dát člověku nic jiného než mapu a kompas. Jako, jestli zabloudí nebo ne, tak to je jeho věc. A jestli trefí i bez kompasu, to je taky jeho věc. Můžu se ještě zeptat? Ano. Když se vlastně tyhle jako komplexy, archetypy vlastně zvrhnou na cestu jako nějaké jako nevrózy, kdy psychózy a kdy psychopatie. Na čem to záleží? Já myslím, že to záleží na určitém stupni. Neuróza je určitý typ prvotní disociace, ve kterém člověk vlastně začne narážet na to, že není v rovnováze. A ta je vlastně relativně, nechci říct, že je kosmetická, ale to je něco jako rozdíl asi mezi zápalem plic a chřipkou. Jo, ta neuróza by byla spíš ta chřipka. Ale ano, pokud se s tím něco neděje, tak se to prostě stupňuje. A jinak rozdíl mezi jako psychotickým stavem a psychopatickým spočívá v tom, že psychopat v podstatě působí, jako by byl normální člověk, akorát když máte příležitost sledovat jeho motivy a prostor, ve kterém se pohybuje, tak zjistíte, že on je od něj vlastně vnitřně úplně odřízlej. Že vlastně kompenzuje určitý druh nedostatku. Sám nemá vlastně cit a sám nic jakoby necítí a proto může hodit tu bombu jadernou. No. Zatímco psychotik je ten, kdo dospěl do fáze psychózy a ta psychóza může být, řekněme, v určitým jako klidovým stavu, to znamená, že vlastně není jako manifestovaná, anebo přijde teda ten psychotický, ta psychotická ataka a to je ten moment, kdy se jako obnaží a je to jako vlastně ten výbuch, jo, toho, co bylo dosud jaksi spíše nenápadný a takový jako jenom v náznacích to probíhalo, pak to najednou prostě vyvře. Ta láva z té sopky. A pak někteří, jako, když to jsou stupně, tak někdo žije třeba z nějakou neurózou celý život a vlastně se to nevystupuje do psychózy. Může to tak být. A
A když se to stane, když se to jako nestane? Ne? To vám teda. Když se dlouho dožije, no. A mohli se ještě zeptat, mohli se načrtnout obrázek člověka, který integroval v rámci nějakých přirozených možností a hranic archetypy, ale má relativně uklizenou sklepěst. Jo? Počkejte, já přemýšlím, jak bych vám ho přiblížil. Já miluji jeden koán, který říká toto. Nosím vodu a štípám dříví, jak je to tajuplné. To je pro mě ten člověk. Nosí vodu, štípá dříví, stačí mu málo. Je to vlastně mystik. Svým způsobem je to mystik, který ho naplňuje ta realita tak, jak je. Nepotřebuje ji nějak měnit, nepotřebuje s tím nic dělat. Užívá si ten svět tak, takovej, jaký je. Nevyhejbá se té realitě. Jo, zároveň se nepokouší zakládat hnutí. Koná proti hluku nebo proti blbosti, prostě, nebo proti, já nevím, nějakému archetypu. Jo, protože s těma archetypama je vlastně vyrovnaný. Zvláštně jste narazil na jednu věc, jakmile archetyp integruju, tak on vlastně zmenšuje tu svoji původní, jakoby, Jung tomu hodně často používá slovo nominózní, on zmenšuje tu nominóznost, jo? To znamená, že se stává, čím dál jakoby se zbližuje. Někde to říkají hrozně hezky alchymisti, člověk se touží stát Bohem, Bůh se touží stát člověkem. Jdou si k sobě navzájem a někde se potkají, podají si ruce a prostě, já si to představuju naivně, ten archetyp se změní v takový ohnisko, to si strčím do kapci a takhle s tím chodím. Už mě to neovládá, ale je to furt se mnou, to já vím. Jo, stejně jako ve všech mýtech můžete někoho zabít, ale on není nikdy mrtvej. On tam pořád je přítomnej. Jo, jenom v latentní fázi, pak se objeví zase v nějaký jiný podobě. Takhle si myslím, že to je člověk, který integroval archetypy, tak v podstatě integroval protiklady. Jo, naučil se prostě žít tak, jak to jemu vyhovuje. A zároveň v souladu teda samozřejmě s tím celkem, že jo? To je jasný. Takže vlastně jako je to smíření s tím, nesmíření nebo vlastně integrace reality vlastně. Ano, není to žádná odevzdanost ve smyslu jako rezignace. Naopak, jo, je to, mně se hrozně líbí jeden příklad, který uvádí Číňani. Oni říkají, že na počátku života je nevědomé jednání. To je to, o čem jsme mluvili. Potom přijde nevědomé jednání, potom přijde vědomé jednání, protože se člověk jako tím probírá. Potom přichází vědomé nejednání, což je ten moment, kdy hledám ten způsob, jak se s tím neidentifikovat. Toho jsou ušetřený indiáni a jsou toho ušetřený lidi, jako kteří nemají tolik ten osobní, jako to osobní nevědomí. A na konci je nevědomé nejednání. Číňani tomu říkají wuwei. Nechat věci být, plynout jako... Jak říkám, neznamená to nic pasivního. Je to vlastně nejvyšší vrchol aktivity, ve který člověk je spontánní, jde s tím proudem, ale zároveň má takovou větvičku nebo kormidílko, takovou plachtičku nějakou, jak si jako trošku změní ten směr, tak jak se myslí, že je to jako užitečný. Takhle bych řekl, že to je přijetí reality, vzdání se odporů a přitom plná bdělost. Nevědomé nejednání. Mystik prostě, který se raduje jen tak jako spěchá a líbí se mu to. V tom bych řekl, že je ta hodnota toho, o čem jsme mluvili. Jo, a myslím, že to je opravdu velká hodnota, pár takových lidí znám a je to vždycky radost se s nimi potkat. Tak jo? Já myslím, že jsme to možná už i přetáhli. Ještě bych chtěl nabídnout možnost položit otázku, na kterou nebudeme odpovídat. Mě teda naskočil ze stereo s tou lepkou takhle. Ale třeba má někdo nějakou jinou. Tak pokud ne, tak všem přeju co nejplodnější komunikaci s archetypy. Mějte se krásně.